Putinův režim sice během roku ztratil vliv v zahraničí, ale uvnitř Ruska drží moc pevně v rukou. Mýtus o neporazitelnosti ruské armády, tak žije dál, říká můj dnešní host. A dodává, že propaganda Rusům servíruje obrázek, podle kterého Kreml brání ruský svět před chorým, dekadentním západem. Putin je ochotný obětovat mnohem víc. A svých ideálů se nevzdá, říká historik, filozof, publicista z Univerzity Karlovy a ústavu pro studium totalitních režimů, Petr Hlaváček, můj dnešní host. Vítejte, dobrý den. Pěkné dopoledne. A hezký den z plusu přeje i Barbara Tachecí. Osobnost plus. Tak navážu na tu vaši větu, že Putin je ochotný obětovat mnohem víc svých ideálů, se nevzdá. Tak je tam nějaká hranice nebo není? Je ochoten jít k sebezničení proto, aby v uvozovkách zvítězil nebo se někde může zastavit? To jsou všechno zásadní otázky, abych to trochu obrátil. Nejen Putin, ale co ruská elita je všechno ochotna obětovat téhleté válce a zdá se, protože v těch tancích a letadlech není naklonovaný Putin, že ta, ta míra vůle válčit právě se západem v té proxy válce na Ukrajině, jak oni to vidí, je obrovská. Když my jsme sledovali prezidentské volby, bylo bombardováno Dnipro, válka pokračuje krutě Dal. Jasně, ale to už je dlouho, známý, dlouho známá skutečnost, že ruský režim pro něj prostě nemá cenu lidský život. Ale mě by zajímalo, jestli pro Putina jeho život má cenu. Já vím, že je to těžké říct, ale ten odhad z toho, jak ho znáte. Je, jak, je jaký? Jako znám, to je silné slovo. Teď mu bude 1,70 v tomto roce. Myslím si, že ta otázka zní, nakolik má Putinův život cenu pro tu nejbližší kremelskou věrchušku, protože tam si myslím, že může nastat okamžik, kdy se ho budou chtít zbavit. Otázka je jak, jaká mají dnes možnosti. Tak jak to odhadujete? No, 50 na 50. Spíš bych to viděl tak, že válka bude v čele s Putinem trvat celý tento rok a Ukrajinci jsou na to takhle připraveni. Hmm. E, m, vy jste řekl, že Rusko se nezmění, ani když ho Ukrajina porazí. To znamená, že ta země nebude e, alespoň relativně bezpečná. Pro země kolem sebe, bez ohledu na to, jak ta válka skončí. Je to tak? Přesně tak, já neznám v dějinách Ruska období, kdyby Rusko nebylo nebezpečné. Co to znamená pro Západ? Pro Západ to znamená konečně vzít vážně to, co si teď zkoušíme to je určitá izolace Ruska od normálního světa neposkytovat Rusku tu možnost hrát si na to, že budeme mít normální vztahy, budeme sportovat společně, dělat takzvaně kulturu a mít e, turistickou výměnu, to prostě nelze. Mimochodem sledujete dosud v prezidentských kampaních, že by někdo z českých kandidátů, i těch bývalých z prvního kola, dával najevo e, nějakou blízkost s Ruskem? No, s blízkost s Ruskem explicitně ne, ale ten trumf, co vytáhl Andrej Babiš, to je válka nebo mír, tak je to samozřejmě politický kýč, ale je to nějaká součástí těch kulturních válk v Evropě, kdy najednou se budeme tvářit, že mír za každou cenu je nějaká hodnota, všem trpí tím potom taky čest, je to velmi zbabělé. Je to podpásovka. Na těch nových billboardech jednoho z kandidátů do druhého, ve druhém kole je jsem diplomat, nezatáhnu vás do války. To je takový zkaz, který se asi Putinovi musí líbit, ne? No určitě, protože to znamená, že se v Evropě vytváří e, jakási fronta, která bude volat po míru za každou cenu a v podstatě po Novém Mnichovu. E, ten kandidát, jehož jméno já můžu klidně zmínit, je to Andrej Babiš, e, tak e, vlastně e, volá po Novém Mnichovanství. Mír za každou cenu a to je velký průšvih. To ohrožuje i suverenitu České republiky. Říká historik, filozof a publicista Petr Hlaváček, můj dnešní host: Vy už jste nakousl ty kulturní války. Máte pocit, že s tím, jak celý uplynulý rok stoupala agrese na straně Ruska a tím konfliktem jsme byli v podstatě celý západ tak trochu eh, někde více ovlivněni? Že ty kulturní války, které zažíval Západ před tím, že se trochu utlumily, nebo naopak bublají dál? Spíš se objevily další, e, typicky ještě v březnu nebo už v březnu. V Německu byla velká debata o tom, že, že tady najednou je opět e, adorována toxická maskulinita že se objevuje kult hrdinství a statečného vojáka. Speciálně feministický časopis Emma, vycházející v Kolíně nad Rýnem, tak ten tohle to rozvinul. A to rezonuje napříč německém v určitých kruzích jako velmi, velmi výrazně. To jest, Evropa se zvykla na mír, na to, že armáda je něco, co je na druhé koleji, a teď najednou sledujeme Zelenského v zeleném, hrdinu, který vede svoji armádu do boje s ruským agresorem. Jiným slovy, kulturní války nahrávají teď Rusku? Takhle to vidíte? Dá se to takhle je tam ta přímka? To záleží i na tom, kdo vlastně bude v té kulturní válce nebo spíš v té debatě přesvědčivější u nás na západě. Já myslím, že i v tom Německu ta skupina, která si myslí, že i spravedlivá válka je něco, co bychom měli a priori odmítnout. Snad spíš slábne. I Německo hmm, hmm. se poněkud probudilo. Ale máme tady i další kulturní války a to je třeba to, jak zacházet s ruskou kulturou v Evropě. Jo? My se občas tváříme, že za všechno může ten Putin. Mně opravdu přijde jako chud když laskala v Miláně, prostě si nevyhodnotí to, že v době, kdy padají bomby na Ukrajinu, by asi neměla naskoušet nově musorského Borise Godunova a tvářit se, že přece odděluje kulturu od politiky. Hmm. To, to je jako velmi, bych řekl, jako nepochopení a velmi necitlivé vůči krvácející Ukrajině. Hmm. – e, Možná, te, teď se spíš ptám, myslíte si, že ruští trolové nebo prostě účastní si z ruské strany té hybridní války, takže vlastně mezi e, tou… E, liberální větví západní politiky a západní veřejnosti může najít, dojít svého sluchu. Prostě budou, budou čteni, budou, budou ovlivňovat tu levicovou frontu západní? Nejenom levicovou, ale i pravicovou, protože pro každou skupinu evropského obyvatelstva má vlastně ruský trolling nějaký svůj speciální narrativ. Pro jedny brání konzervativní hodnoty rusko-putinovo, pro druhé zase je třeba ta pohádka o tom, jak jsou tady nějací hodní ruští intelektuálové a zlý Putin se zlými rádci. Tady je ten problém i v tom, že u nás v Evropě existuje jakési předporozumění Pochopení pro Rusko, které přece nemůžeme na ně aplikovat kolektivní vinu, samozřejmě. A skoro bych řekl, že můžeme směřovat i k té situaci, jako by to všechno hodit na putina. Ale to je velké zjednodušení a byla by to velká chyba, pak by se všechny ty války opakovaly. Um, myslíte si tedy, že teď je živná půda pro to, aby ty kulturní války, o kterých mluvíte, aby dál gradovaly? A nebo, uh, nebo ne? Živná půda proto je, ale naše elity, politické, intelektuální, by si měly uvědomit, že hrajeme o vlastní svobodu a suverenitu. Rusko totiž tu válku nevede s Ukrajinou, ale s námi, s celým Západem. Um, Ovšem, někteří členové toho liberálního křídla by vám řekli, že jestliže oni tlačí um, um, rovnost menšin, a respekt k ženám a tak dále, což se opravdu zdá, že prostě tohle je vlastně, tohle jsou náboje těch liberálů, tak si řeknete, co to má co společného prostě s rusko-ukrajinským konfliktem. To jsou hodnoty, které obecně liberálové prostě tlačí. Tak rovnost máme v našich zákonech ve všech státech. Nevíte, jak to Evropské funguje v praxi. Já nerada, prstě, nerada bych vám odporovala, ale kdyby tady byla absolutní rovnost žen, tak by to složení třeba manažerských postů ve společnosti, a to se týká i toho západu, byť méně než nás, rovnost platů a tak dále. Takže možná tyhle věci prostě stojí za to, aby se tlačily... Bez ohledu na tu válku. Nebo no? Já bych neslučoval tu politickou debatu o těch tématech, jako je, já nevím, jsou snadky homosexuálů nebo rovnost žen jenom před zákonem. To jsou z části samozřejmosti, z části legitimní otázky, ale právě e, obávám se toho, když se to zneužije k tomu, že se začne říkat, že e, toxická maskulinita, která vlastně ohrožuje nás zevnitř západu, e, se nám teď sem stěhuje v těch obrazech e, z Ukrajiny. A proto bychom neměli Ukrajinu podporovat, protože i spravedlivá válka je fuj a, a vojáky v To vám samozřejmě co už rozumím. Jsme Jasně, v tom vám rozumím, ale když jsem řekla, mluvila o těch rovnostech, a vy jste řekl, je to z části samozřejmé. Hmm. No, není. Věřte, že není. <laughs> ale to by bylo na jinou debatu. E, mimochodem, vás samotného tyhle kulturní války v nějaký moment v něčem inspirovali, přinesli? Pro vás? Něco, co řekl, aha, možná bych se měl zamyslet, myslím, jako v rámci celé společnosti, ne vy osobně, ale dovedli vás k tomu? Možná vám trochu uteču, ale odpovím z jiné strany. Mě hodně inspiruje ten přístup ukrajinský, kde vlastně Ukrajinci šokují náš západ tím, že vedou taky dvě kulturní války. A té první teda říkají, dekomunizace, ta už se stala samozřejmostí před touhletou velkou válkou, ale hovoří také o dekolonizaci, to je, že Ukrajina byla po staletí z velké části kolonií Ruského impéria a Sovětského svazu a tato válka je poslední, finální dekolonizační válku proti imperiální Moskvě. No a potom je tam ještě jeden proces, který trochu zbuzuje obavy u některých lidí tady u nás na západě a to je derusifikace. Uh, aneb uh, Ukrajina prostě tvrdí uh, je normální, abychom v každém městečku měli sochu puškina, když tam ani nebyl, je normální, aby se v každém okresním městě nějaká ulice jmenovala po Gorkém, když tam ani nebyl. V situaci, kdy řada významných ukrajinských osobností nemá svůj název ve veřejném prostoru, nejsou to vlastně imperiální značky. No a ta inspirace je i pro české prostředí. Co my tady máme různých ruských ulic, moskevských a podobně a tváříme se, že to přece jsou geografické názvy a je to normální. Není to normální. Já jsem si sám dělal rozbor a, a řekněme, ta přítomnost, Ruské imperiální geografie v Praze a v dalších českých městech je obrovská. obrovská. Historik, filozof Petr Hlaváček, mým dnešním hostem. Zpět ještě do Ruska. Historici tvrdí, že v Německu došlo, byť se spožděním, ale došlo po druhé světové válce k nějaké, k nějaké sebereflexy toho, co nadělali. Vidíme, že vlastně to sebereflexe se promítá dodnes. Znáte jeden okamžik na straně ruské nebo sovětské moci, že by došlo k sebereflexi za to, co udělali? Možná chvilkově v časech perestrojky, ovšem velmi zvláštně, kdy Gorbačov kritizoval nejenom stalinismus, ale i brežněvismus, no a pak bohužel hovořil o návratu k Leninovi. Takže vlastně to dopadlo tak jako vždycky. Že když bych byl velmi krutý jako historik, tak bych řekl, že neznám a problém je u ruské politické, ale i intelektuální elity, že vlastně zatímco si třeba nejenom Němci kvůli nacizmu, ale řada západních národů kolo, vůli své koloniální minulosti sypou popel na hlavu a někdy oprávněně, někdy přehnaně, no tak Rusko se sebereflexí svojí agresivity svého kolonialismu a imperialismu vážně ani nezačalo. No a není v tom ten problém, protože Jistě? jinak všichni analytici se shodují na tom, že vždycky před tou nápravou, aby to bylo funkční, ty kroky, tak si musí říct, hele, udělali jsme chybu. A když nedojde k tomu, hele, udělali jsme chybu, tak nikdy nemůže najít, dojít k té smyslu plné nápravě. No? potřebovalo pedagogickou porážku, která by ale fungovala tak, že se to taky ruské obyvatelstvo dozví. Protože to, že bude Rusko poraženo na Ukrajině a k tomu, jak doufám, někdy dojde, ještě neznamená, že ruští obyvatele, občané Ruské federace, se naplno dozvědí, že byli vlastně poraženi. Kreml jim to klidně vysvětlí jako. Hmm. Nějaké taktické hmm. vítězství. Hmm. Ještě jedna zajímavost, pokud je o Rusko, tady bylo by jich samozřejmě víc, ale tahle mě zvlášť zaujala. Je pravda, že v Rusku je největší nacistická nebo neonacistická spíš komunita na světě? Je to pravda, má to velikou tradici, bych skoro řekl. Já bych skoro řekl, že ruské samoděržovají před rokem 17. už určitým fašismem, před fašismem a stalinismus bych si dovolil s tím kultem síly, násilí, vůdce označit v podstatě za fašistický režim a ten Putinův režim je jakási varianta toho. E, ano, neonacistická scéna, ať už jsou to nacionální bolševici, anebo Euroazijci je velmi silná a hlavně ten narrativ sdílí velká část ruské populace, to je včetně rasové nenávisti, která se projevuje zejména vůči Kavkazanům nebo vůči obyvatelům středoazijských republik. No a obecně je to i velká nenávist vůči všemu na západě. Rusové si sami rádi o sobě vyprávějí, že jsou objektem západní nenávisti, ale ono je to přesně naopak. A teď, když vlastně sledujeme i, jak se militarizuje Rusko, od školek až po univerzity, mm, mm, mm. tak ten kult smrti, který tam v podstatě je, to není kult hrdinů, kteří někde padli. Slyšela jste někde o ruských hrdinech, kteří teď bojují na Ukrajině? Vlastně žádní nejsou. Jo? Ani rusové nejsou schopni úplně vyrobit. Je to kult smrti, je to zvláštní fašismus, ten ruský, a budeme s ním mít ještě velké problémy. A myslíte si, že ten důvod, proč ta neonacistická grupa? je právě v Rusku tak obrovská, že je ten, že vlastně současná elita ruská v čele s Putinem s nimi sympatizuje, že vlastně ty cíle, ty prostředky mají stejné? Tak Putin se vlastně explicitně přihlásil i k tradici ruského fašismu, jakožto obdivovatel Ivana Ilína, tohodle významného ruského emigranta, žijícího ve Švýcarsku, který vlastně obdivoval Hitlera, Mussoliniho, mrzelo ho, že vlastně rusové nebyli první, kdo přišli přímo s fašismem. No a Putin nejenom, že oblibuje jeho spisy, ale nechal ho převést, jeho mrtvolu, ze Švýcarska do Donského kláštera v Moskvě. Vlastně symbolicky tuhle důležitou intelektuální figuru ruského fašismu tak posadil, postavil na piedestal. Ale to e, předpokládám, že se dělo v uplynulých letech a dekádách všechno ano, za Putina. Ano. Tak je zajímavé, že tohle nebylo předmětem e, různých politologických pohledů e, směrem k Rusku. Že bylo, to vlastně západ... Bylo, no, ale bohužel myslím, že trochu, média se toho tolik nevšímala hmm, a, hmm, hmm. a pořád panovala taková ta představa, že budeme třeba skrze biznis nis Rusko nějak kultivovat o české scéně, jak zacházela s Ruskem a tím nemyslím média, ale vrcholné politiky, včetně současného prezidenta republiky, ani nemluvě. Jasně. Pane Hlaváčku, to, jak se dodne, dodneš, prostě Rusko chlubí tím, jak porazilo nacismus v druhé světové válce, tak jak to jde dohromady s tím, že teď sami tak hluboké inklinace k nacismu mají? Jsou to spojené nádoby. Jo? Konec konců ta porážka nacismu, Rusko mluví o porážce fašismu, protože s nacionálně socialistickým Německem bylo v letech 39 až 41 spojencem. A, a vlastně skoro bych řekl, že. I Stalin záviděl Hitlerovi tu, to tu agresivitu, no. s níž vlastně okupoval velkou část Evropy. No a ta porážka fašismu a porážka Německa byla spíš nástrojem, jak převzít to Hitlerovo dědictví. Sovětský svaz si nechal tu kořist z toho dělení východní Evropy skrze pakt Molotov-Ribbentrop, no a pak vlastně získal nové gubernie a kolonie. Bylo to i Československo, byť si to hrada lidí všimla až v roce 68. Tak dobře, tak já vemu čerstvější příklad. Prostě ta denacifikace Ukrajiny jako první volební heslo, které teď zmizelo, ale bylo hojně používáno. To je prostě podle toho hesla své největší hříchy hážu na tebe. Jinak tomu nejde asi porozumět. Je to to? Přesně, to je jedna věc a potom šlo to dobře prodat i ruské veřejnosti. Jo, protože ruská veřejnost samozřejmě na ty nálepky fašismu, nacismu, že někdo ho reprezentuje, pořád dobře slyší. Byla vlastně desítklet masírovaná tím, že sovětský svaz, respektive Rusko je, je vlastně garantem zadržování fašismu a neonacismu. To, že samo Rusko, ať už bylo převlečené za ten sovětský svaz, anebo teď se jmenuje Ruská federace, provádělo podobnou uh, politiku válka v Afghánistánu, válka v Čečensku, velmi brutální, s desítkami tisíc obětí. Uh, to vlastně velká část uh, ruské veřejnosti vytěsňovala, samozřejmě čest výjimkám. Vy jste ale teď nakousl ještě jedno důležité téma, protože jste v podstatě připustil, že Potěna zajímá ruské veřejné mínění. Že on je sice jako samovládce, evidentní, ale na tom veřejném mínění jeho vlastních lidí mu záleží. Je to tak? To je klíčová otázka. Myslím, že to je ještě trochu jinak. Jeho veřejné mínění zajímá ne proto, že by se bál, že se rusové vzbouří, ale proto, že by mohli být méně poslušní. A to už nezní tak hezky. A to se týká třeba mobilizace, ať už té vojenské, a nebo řekněme i té mobilizace mentální, aby zkrátka i matky a otcové byly ochotní vydávat svoje syny, někdy yes. i dcery. No, přesně, za toho přesně, tohle mě totiž napadlo, a Vracím se obloukem k tomu začátku našeho rozhovoru: že totiž, jestliže Putin je ochotný obětovat téměř vše a ztráta lidských životů mu nevadí, tak ale by se mu to mohlo krutě vymstít právě ze strany těch, jak se říká, ruských matek, ale samozřejmě rodičů a vlastně všech rodin. Které budou pohřbívat své syny kvůli té válce. Nebude to tak? Když byla válka v Afghánistánu, tak tam za, já nevím, kolik let padlo snad méně vojáků než teď v té válce proti Ukrajině, a tehdy vzniklo hnutí ruských matek a šlapali vlastně sovětskému režimu trochu na paty, byť byly persekvovány. Teď něco podobného v takové míře vlastně v Rusku nemáme. Jo, možná, že tam nějaký náběh byl, ale ten režim je persekuční. Je to policejní stát a podle mě už to není režim autoritářský, ale podstatě totalitní. Mimochodem před několika měsíci, jak začaly padat hlavy těch prvních zmobilizovaných mladých kluků, kteří šli do té války nedostatečně vyzbrojeni, tak se hovořilo O e, ruských matkách, že to budou Putinovi říct. A skončilo to tak, že Putin oznámil setkání s ruskými matkami a byly tam jenom členky Ruské Dumy. Tak to tak odpovídá. A těch sofistikovaných přístupů je jako další množství. Například se už chlapci nevrací v zinkových rakvích e, do Ruské federace, ale prostě jsou tam tam mobilní krematoria. Hmm. a urna se potom někde hmm. pohřbí anebo se vydá hmm. až po několika měsících a už to nemá ten mobilizační potenciál pro ty ruské matky. Hmm. E, zpět ještě k tomu e, nacionalismu e, e, ruskému. Mohla tam taky ta velká nacionalistická scéna se stát ještě větší prostě díky tomu nebo kvůli tomu, že Putinova hlavní starost byla úplně jiná, totiž zamezit nebo takhle podpořit tu centri, centrifikaci toho Ruska. A to znamená žádný, žádná svoboda republik nebo něco takového. A potom hlavně, jak utužit ten persekuci směrem k vlastním občanům. A že najednou mu prostě, jako by tam nebyl prostor na to řešit nějaký neonacismus, kromě toho, že vlastně ty myšlenky jsou blízké s Putinem, ale že jeho hlavní zájem byl jinde úplně. Ten nárůst nacionalismu má podle mě spíš ještě jako další dva prameny. Je to takový amalgá mezi nacionalismem a imperialismem. Rusové, etničtí rusové vlastně se cítí jako lídři toho impéria, ale zároveň je tam ten strach, že jich je málo, možná polovina, jenom obyvatel, hmm. a e, ruské etnikum taky slábné. A z této té frustrace se rodí právě i ten etnický nacionalismus, který je pak velmi agresivní vůči těm dalším e, rusům ve smyslu občanům Ruské federace, jako jsou ti kavkazané, nebo burjati, tuvinci, a podobně. Židé. židé. ano, ano. Židé, Romové, jakákoliv jinakost, která se těmhle těm samozvancům, ovšem podporovaným třeba i tou hlavní státu stranou, zdá nějak jakoby nebezpečná. No ale zároveň je tam právě pořád to, že Rusové jsou vůdci impéria a tak určité kruhy jsou jako ochotny absorbovat i ty další národy, dávat jim tu čest, bude tu Třeba v tom umírání ve válce proti Ukrajině. A připomínám, že pan Šojgu, čili ministr obrany, ano. je tu vinec z buddhisticko-komunistické rodiny. Historik, filozof a publicista Petr Hlaváček, je dnes z Ústavu pro studium totalitních režimů a samozřejmě dlouhodobě z Univerzity Karlovy. Byl mým dnešním hostem. Moc děkuju. Těšilo mě na scheranou, na A hezký den z plusu přeje Barbora Tachecí.